Jasně. Tak vítejte na přednášce. Už jste tady možná mohli v předchozích ročnicích přednášky na téma tohoto operačního systému se s nimi setkat. A letošní rok slavíme prvních 10 let tohoto operačního systému. Trochu proberu, kde se ten operační systém vzal, jak vznikl, z jakých důvodů, co se ta poslední 10 let stalo a případně si budeme mít nějakých dalších 10 let. A takže víceméně touto dobou o pár dnů v roce 2013 vyšla první verze tohoto operačního systému, který je určený primárně pro mobilní zařízení. Nebo minimálně taková byla původní verze. A kořeny sahají v zásadě do Nokia, do Finska. A tyto verze tohoto operačního systému mývají názvy podle různých míst ve Finsku. Co se týče řek, oblasti, HKOček a podobných věcí. A takže první verze se jmenovala, já to nebudu snažit se číst, ale máte to tam napsané. A za těch nějakých 10 let se to posunulo z té verze 1.0 do verze 4.5 něco. A podíváme se trochu na to, kde se to všechno vlastně vzalo. Začátek sahá až do roku 2005. Jednalo se o projekt firmy Nokia. To ještě ani nebyl mobil, to byl tablet, dá se říct, který běžel na Linuxovém systému. Nějaký prastarý kernel, bylo to GTKčko. A byla to celkem novinka, Nokia předtím dělala věci se Symbianem, s různými proprietárními uzavřenými systémy. Postupně se už tehdy začala tvořit komunita lidí, kteří si říkali, že jako celkem pěkné mít relativně otevřený operační systém na nějakém přenosném zařízení. A jednalo se o Nokia N770, říkalo se tomu tehdy internetový tablet. A byl to ta zkratka OMAP, to byly aplikační procesory od firmy Texas Instruments. A na tom to začalo, nějaký 250 MHz, nějaká RAM, nějaký flash. Na dnešní dobu hodnoty jak na routeru v zásadě, ale dalo se s tím leco dělat. A v této sérii dál Nokia vydala další vylepšené verze a postupně pojmenovala tento operační systém MAEMO. A v návaznosti na to se objevila v roce 2009 Nokia N900. Relativně bych si dovolil tvrdit legendární telefon s první použitelným Linuxem a klávesnicí, podporu nějakou firmou s nějakou komerční podporou. Dole je, v předsálí se můžete setkat s stánkem s mobilními telefony, většinou s Linuxem nebo s nějakým alternativním operačním systémem, určitě tam 900 bude a nějaká další příbuzná zařízení, určitě se tam zajděte podívat. A takže vyšlo to z těch internetových tabletů, ale už je to zařízení, které má klávesnici, má modem, 3G modem a fotoaparát a dá se to běžně používat, dá se s tím volat. Několik let jsem to měl jako primární telefon. A na dnešní dobu hlavní problém jsou některé jako hardwareové chyby, které se ukázaly časem, jako je nestabilní, relativně křehký nabíjecí konektor a hlavně relativně málo RAM na dnešní dobu. Takže toto trochu zkomplikuje, pokud ten telefon chcete používat i dnes po nějakých více jak 10 letech. A dovolím si tvrdit, že žádná kvalitní náhrada toho doteď v zásadě asi nevznikla s otevřeným operačním systémem. Následovaly další zařízení, některá se dostala ven, některá ne. Projekt MAEMO mutuje do kombinace s projektem firmy Intel. Vzniká projekt MIGO a v chvíli to vypadá, že toto bude budoucnost. Bude to reakce Nokia, která už se zastarávajícím operačním systémem Symbian má problémy soutěžit s Applem, se vznikajícími Android telefony. Takže to vypadalo, že relativně otevřený na Linuxu založený operační systém převálcuje nabídku Nokia a bude budoucností a úspěchem této firmy. Dohromady s Intelem, s nějakými dalšími firmami, celkem megaprojekt. Vzniká Nokia N950, vylepšená 900 v hliníkovém těle s klávesnicí, tu tam dole mají na tom stánku taky, můžete se na ní podívat. Později dochází k nějakým změnám, N950 nikdy není oficiálně vydána, byla k dispozici jako vývojová sada právě pro Nokia N9, což je zařízení, řekněme, klasického typu, relativně, na dnešní dobu relativně prťavé,
ale vlastnostmi moderních chytrých telefonů, ale s Linuxovým podvozkem, dá se říct. A vypadá takto. Oproti, když se podíváte oproti těm prvním internetovým tabletům i oproti Nokia N900, je tam rozdílčí výkon, pořád jsou to ty systémy od Texas Instruments, ale výrazně víc RAM, větší interní úložiště. Zajímavá je OLED obrazovka, už na Nokia N9 byla standby obrazovka. A hlavně ovládání gesty. Pokud jim toto byl buď první nebo jeden z prvních telefonů, který ve výchozím stavu používal primárně gesta na ovládání většiny funkcí operačního systému, od té doby se tato funkcionalita postupně rozšířila do většiny mobilních zařízení, dovolím si tvrdit. Ale toto bylo vlastně před víc než 10 lety jedno z prvních zařízení, které toto používalo. Stejně tak ta standby obrazovka zařízení od firmy Samsung v dnešní době toto mývají, ale toto bylo výrazně dřív. A od té doby potom nějakou dobu trvalo, než se s touto funkcionalitou člověk setkal i na jiných zařízeních. Bohužel zároveň se taky týkalo, ta N9 se běžně prodávala nějakou dobu, ale bylo to zároveň poslední zařízení Nokia s Linuxem, dá se říct, nebo s tímto typem Linuxu. Dneska někdo pod značkou Nokia prodává Androidí zařízení, které technicky používá Linuxové jádro, a to je trochu něco jiného. A byl to konec projektu Maemo Amigo. V únoru 2011 došlo k velké změně v Nokii. Nokia ohlašuje konec jak Symbianu, tak právě projektu Migo a přechod na Windows Phone. Dnes po více jak 10 letech můžeme posoudit, jak to byl velmi úspěšný projekt, jak všichni dneska používají už jenom telefony s Windows Phone od Nokia a jak to byl skvělý nápad. Toto byla velká rána jednak samozřejmě pro vývojářské týmy, které se věnovaly vývoji Symbianu samozřejmě, ale hlavně Migo, které mělo být budoucností firmy Nokia, potenciálně mobilních telefonů částečně. A stejně tak pro komunitu, které se vývoj relativně líbil, hezká otevřená zařízení s Linuxem. A takže reakce následuje taková, Nokia svůj postup nezměnila, dopadlo to, jak to dopadlo. To není součástí přednášky, ale v návaznosti na toto se odštěpuje vývojový tým pracující předtím na Maemo, později na projektu Migo a zakládá novou firmu pod názvem Yola a v červnu 2012 ohlašuje záměr vyvíjet nový operační systém a vydávat zařízení s tímto operačním systémem a tento operační systém se jmenuje Sailfish OS. V zásadě je tam námořní tematika, souvisí to s tím, s symbolikou kolem toho rozhodnutí Nokia v tom únoru 2011. Yola je malá loď a Sailfish je taková ta ryba, co má na vzádech takové jako velké šupiny. Takže námořní tematika. Vzniká Yola 1. Jedná se o první zařízení, které bylo vydáno s operačním systémem Sailfish. Vydala jeho přímo firma Yola. To byl jejich první, řekněme, business plán. Budeme prodávat to, co měla dělat Nokia. Budeme prodávat telefony, na kterých poběží následník Migo. Mnoho základních systémů bylo převzato tak, jak bylo v Migu. Používaly se tam RPM balíčky. Používal se QT4, později QT5. Bylo převzato i ovládání gesty. Ten vývojový tým vlastně dostal i nějaké, řekněme, odstupné nebo nějaké i granty od Nokia i od nějakých dalších zdrojů. Mimo jiné vlastně mohli převzít mnoho různých licencí a dalších věcí kolem právě toho projektu Migo. Nokia to vyloženě nějak neblokovala. A že není až tak divu, že ten Sailfish OS vypadá v lecčems dost podobně. Jsou tam i nějaké další věci, které v Migu už nasazeny předtím nebyly. Používá se od začátku Wayland, od roku 2013 až do teď. Používá se systém D. Používalo se BatterFS na začátku, tam došlo pak nějakým změnám, k tomu se ještě vrátím. A pak tam byly nějaké věci, které byly vyloženě nové a dá se říct, že se asi úplně neujaly. Bylo možné měnit zadní kryt na tomto telefonu. A včetně toho, že tam byl nějaký konektor s i20, který umožňoval připojovat
nějaké aktivní kryty. Takže vznikl kryt s výsunou klávesnicí, s nějakými senzory, s nějakým infrasenzorem a další věci. Případně s nějakými dip switchy, kterými třeba mohl člověk zapínat, vypínat modem a takovéhle věci. Ale na dalších zařízeních už se toto dál nepřeneslo, i když jsem slyšel, že snad Fairphone v některých verzích má nějaký rozšiřující konektor, takže ta idea asi úplně neumřela. Co je taky zajímavé a poměrně důležité pro další vývoj systému je, že už vlastně od toho prvního zařízení, od první verze Sailfish OS, je možné doinstalovat něco jako Android emulátor. No to je trošičku složitější, ono jde spíš o nějaký kontejner, nejde o to, o přímou vyloženě emulaci, jde o to, že vlastně se stejným kernelem v nějakém, řekněme, sandboxu je možné pouštět Android aplikace na zařízení s poměrně velkým výkonem. To byla taky novinka, nic takového vlastně předtím na zařízení od Nokia nebylo k dispozici. Jola 1 vznikla skrz crowdfunding. Hodně lidí se do tohoto projektu zapojilo zase je značení, protože nebylo až tak jako jasné, co ten telefon vlastně bude dělat, ale důvěřovali původním vývojářům Miami Amiga. Hodně lidí jednak, jak uživatelů, tak vývojářů aplikací takhle přešlo z ukončených platform od Nokia právě do Sailfish OS. Nebylo to úplně snadné. Jola se musela potýkat s některými relativně komplikovanými problémy, kdy firma Texas Instruments, která právě dodávala ty OMAPy, ty aplikační procesory, ukončila účast na mobilním trhu. V souvislosti s tím právě byla, oni původně počítali, že budou mít nějakou desku od firmy Sony Ericsson, právě s tím čipem od Texas Instruments, s tím, že toto přišli. Tam došlo i taky relativně výrazné změny, kdy už Android tak válcoval tady oblast mobilních zařízení, že s tím ve chvíli, kdy Texas Instruments přestal dodávat tyto systém on chip zařízení, tak byl velký problém v tom, že ostatní desky, například s Qualcomm procesory, byly dodávány pouze s ovladači pro Android. OMAPy ještě měly v zásadě normální Linuxové ovladače nebo dostatek dokumentace, aby bylo možné používat běžný Linux na nich, ale většina desek s Qualcommem byla dodávána se softwarem pro Android. Nikdo ani nepočítal s tím, že by na tom někdo provozoval něco dalšího. Jak to firma Jola vyřešila? Bylo to, že bylo přidána do Sailfish OS knihovna Libhybris, která umožňuje ovladače pro Android používat s glibc distribucemi, jako je Sailfish OS nebo Fedora nebo další distribuce. A Android používá jinou libc, která není kompatibilní binárně a potom ty drivery přímo nejde použít. Oni vytvořili nějakou speciální knihovnu, která to pořeší. Tak to funguje většina Sailfish OS zařízení dodnes. Umožňuje to použít vlastně Android telefon nebo Android desku a dostat na to normální distro s některými omezeními. Tak to vypadala Jola 1. Opět mírně zvýšený výkon oproti N9. Oproti tomu v některých ohledech je to zase o dost jednodušší a levnější zařízení. Konkrétně už mizí OLED obrazovka, mizí 64GB verze a jsou vidět ty vyměnné kryty mírně na obrázku. Po vydání prvního telefonu se Sailfish OS dochází k vývoji firmy, vývoji Sailfish OS i ke vzniku komunity. Jak už jsem zmínil, hodně lidí přešlo předchozích systémů. Někteří lidé přešli i třeba z komunity kolem Neo Freerunneru, což byl další pokus o dost otevřenější mobilní telefon s Linuxem. A zároveň se jednalo i o lidi, kteří si uvědomovali různé už tehdy problémy s Androidem, co se týče ochrany osobních údajů a dalších faktorů, nebo s operačním systémem iOS. Vzniká také po vzoru právě těchto mainstreamovějších telefonních systémů i něco jako App Store, která se jmenuje Jola Store,
po případě Harbor se jmenuje rozhraní pro vývojáře. Zároveň také vzniká repozitář spravovaný komunitou, hlavně kvůli tomu, že Jola byla relativně konzervativní, co se týče hlavně světné kompatibility v podporovaných knihovnách. Obava byla v tom, aby při během vývoje operačního systému nedocházelo k rozbíjení aplikací, takže ty knihovny, které mohou být využívány aplikacemi z toho oficiálního App Store, jsou jen ty, které mají velmi stabilní operační rozhraní, což hodně omezovalo vývoj aplikací. Proto vznikl repozitář spravovaný komunitou, kde tyto garance takto pevné nejsou. A další postupně takto Selfish OS fungoval prvních několik let. Jola se poté rozhodla posunout věci dál, využít příležitosti. Rozstýchalo se tehdy, že Intel se snažil velmi masivně dostat na mobilní trh, alespoň do tabletu. A některé systémy právě s Intelými mobilními čipy byly velmi výhodné. A Jola se tedy pouští do projektu tabletu. Jednalo se o 10-palcové zařízení přibližně s x86 procesorem. Bylo představeno na začátku 2015 na Mobile World Congressu v Barceloně. Tam to sklindilo celkem dobré ohlasy, vyhrálo to cenu nejlepší tablet této konference. A poté spouští opět crowdfunding, tentokrát na Indiegogo, a vybírá přes $2,5 milionu. V objednávkách, před objednávkách nevím, jestli jedna nebo dvě verze toho tabletu. Tablet vypadal. Design tam je, některé designové prvky jsou přeneseny vlastně z toho telefonu Jola 1. Je to teda x86 zařízení. Co na tom tak zajímavého, má to například EFI bootloader, zase IPS obrazovka. A běží na tom samozřejmě Selfish OS. Vychází na to Selfish OS verze 2.0, která přidává podporu právě pro tato větší zařízení s větší obrazovkou, dostupnost funkcí právě na větší obrazovce při jiném držení zařízení. Ale stále se jedná o ovládání gesty, které bylo optimalizováno akorát na větší obrazovku. A projekt Jola tabletu se postupně dostává do problému. Většina těch problémů bych neřekl, že byla vyloženě zaviněna konkrétně firmou Jola, ale prostě mohlo se vyloženě jednat o smůlu. Nejdříve dochází ke zpoždění, což se později ukázalo jako dost kritické, protože je potřeba vyměnit displej. Ten displej, který oni měli v těch prototypech na konferenci, už není k dispozici, nebo není k dispozici v dostatečné množství pro sériovou výrobu. Takže dochází k několika měsíčnímu zdržení, kdy je potřeba předělat desku, sehnat nový displej. Nakonec na podzim roku 2015 už se to zdá být v pořádku, rozjíždí se sériová výroba s nějakým čínským partnerem a pak se to všechno začíná dost sypat. Jola v tu chvíli ještě pořád funguje v, řekněme, startupovém režimu, kdy provádí cykly financování, zhání investory, ale ještě nedokáže se plně, řekněme, uživit bez investičních peněz. A právě v tu chvíli, kdy už běží výroba zařízení Jola tablet, jim selhává jednání s investory a předpokládaná finanční injekce nenastává. Právě ve chvíli, kdy Jola potřebuje zaplatit tu výrobu v té Číně, těch svých tabletů, a než se to podaří nějakým rozumným způsobem vyřešit, tak právě čínský výrobce už na nic nečeká, potřebuje se těch zařízení nějak zbavit. Takže zařízení přeflešované, Jola tablety přeflešované s Androidem se objevují na čínské obdobě eBay v zásadě. A již v tu chvíli, kdy už Jola teda už je nějak částečně v lepší finanční situaci po té největší krizi, už není co s tím dělat. Ty tablety jsou prodané a rozjetí další fáze výroby už nepřipadá v úvahu. Dopad je takový, že Jola propouští polovinu svých zaměstnanců v tu chvíli a ukončuje projekt výroby vlastního hardwaru a tak nějak postupně hledá
co dál dělat jako firma a co dál dělat s operačním systémem Selfish OS. Takže tato krize firmu a Selfish OS nezabíjí, ale má celkem velké dopady pro budoucnost. Novým cílem po, řekněme, selhaném udržitelném vývoji a prodeji svých vlastních zařízení je otázka, jestli to mohlo fungovat při škálách, kterých oni byli schopni docílit versus 100 miliony zařízení, které prodají velcí výrobci. Takže snaha je soustředit se na dvě oblasti. A první z nich je zaměřit se s operačním systémem Selfish OS na firemní zákazníky, doplnit funkcionalitu, které využijí firmy, případně státní zákazníci. A soustředit se na tohle. Týká se i o to, o nějakou regionální autonomii, vzhledem k tomu, že už v tu chvíli začíná být velmi patrný ten duopol iOS a Androidu, které jsou navázány na konkrétní velké firmy z konkrétních států. Takže tohle byla jedna z ideí, na které prostě Selfish OS, který pochází z Finska, a se snažil hrát. A nakonec se to teda konverguje do stavu, kdy vlastně hlavním tím firemním zákazníkem je firma Rostelekom, což je nějaká velká státní korporace v Rusku. A vzniká i nějaká místní odnož právě Selfish OS pro ruský trh v tom roce, na konci roku 2015, na začátku roku 2016. A vlastně tou druhou oblastí, na kterou se Selfish OS soustředí, což souvisí s tím, že je snaha zachovat uživatelskou komunitu, nejenom firemních zákazníků. A to je právě program Selfish X, kde Selfish už nebude k dispozici na zařízení, které si člověk může přímo koupit od firmy Yola, ale firma Yola bude oficiálně podporovat zařízení z Open Device programu firmy Sony. A nový postup spočívá v tom, že si uživatel zakoupí zařízení od Sony, a zakoupí si Selfish OS licenci a zařízení od Sony si přeflešuje. S tím, že od té doby je podpora pro Selfish OS na těchto vybraných zařízeních poskytována firmou Yola. V některých případech výrazně déle, mimochodem, než kdy byl podporován Android na těchto zařízeních. Xperia X doteď je podporovaná v programu Selfish X firmou Yola. Sony už dávno nepodporuje Xperia X s Android updaty. Tady je nějaká tabulka vlastně zařízení, která jsou v tuto chvíli podporovaná v programu Selfish X. Nejvýkonnější je Xperia 10.3. Můžete si všimnout, není to úplně nejnovější zařízení od Sony. Pak ještě zmíním k tomu, proč tomu tak je. Byla snaha vždycky mít jedno zařízení na trhu, které si můžou uživatelé koupit, aby byla zachována dostupnost a nebylo blokováno vstup nových uživatelů do komunity, nebo když někomu se rozbije jejich zařízení, které už používají. A další krize přichází s válkou na Ukrajině. Jak už jsem zmínil, nás se zjistilo, zachránili ruské peníze a to přestává být udržitelné vzhledem k invazi na ukrajinské území. Takže je to další krize pro tuto firmu i pro tento operační systém. Takže ke konci roku 2021 údajně, podle vyjádření Yoly, ukončují obchodní vztahy s Ruskem. Problém zatím z toho zůstává to, že nejasné procento firmy stále patří ruským investorům, což komplikuje potom možnost nabrat nějaké jiné zákazníky korporátní v jiných oblastech. A podle informací, co se mi podařilo zjistit vlastně vyloženě ze současnosti, v tuto chvíli je firma Yola v procesu soudem nařízené restrukturalizace. Problém jsou dluhy a zároveň snaha se restrukturalizovat vlastnické poměry firmy. A z těch soudních dokumentů vyplývají zajímavé informace ohledně toho, že vlastně až 75% firmy bylo vlastněno ruskými firmami v minulosti. Pro současnosti, podle informací, co se mi podařilo zjistit, je to buď nějaké mizivé procento nebo až 30%. Zajímavé také jsou informace ze soudních dokumentů o tom, že ruský trh tvořil od toho roku té krize s Yola tabletem do v současnosti až 60 až 90% příjmu.
Jak jsem zmiňoval ty licence pro Sailfish X, to byla jednorázová licence, asi 50 eur, to je samozřejmě uživit nemohlo. A tak nějak se předpokládalo, že ti firmní zákazníci udrží nad vodou. Ta firma nikdy moc už pak nerostla po tom Viola tabletu, ale doteď ten operační systém nějak běžel, nějaké drobné funkce přibývaly a vždycky tak jako jeden rok za dva oni přijali podporu pro nové zařízení od Sony. A tak nějak to jelo se trvalým způsobem doteď. Otázka bude, jak to půjde dál. Podle dostupných informací někdy touto dobou, ke konci listopadu řekněme, by měl být nějaký výsledek z toho soudního procesu, který probíhá, nebo soudem řízené restrukturalizace, který provádí nějaký soudem přiřazený správce. A uvidíme, jak to dopadne dál. Ještě teda není úplně jasné, jestli tohle prošlo předtím, než ta restrukturalizace zašla, nebo jestli už je to její součástí. Se objevily informace o tom, že se chce Jelace Sailfish OS zaměřit na automotive segment a konkrétně se vlastně vrací k té jako, řekněme, výhodě, kterou oni mají v tom, že jsou schopni pouštět na stabilním Linuxovém základu Android aplikace v nějakém sandboxu či kontejneru. S tím, že idea v zásadě je taková, že na nějakém například infotainment systému v autě můžete mít stabilní Linuxový základ a na něm Android aplikace pro uživatele, či vyvíjet právě uživatelské rozhraní jako Android aplikace asi. Oni původně používali licencovanou technologii, bohužel proprietární pro pouštění Androidích aplikací, kterou později převzali od firmy Myriad, která ji, pokud jim přestala vyrábět. Šlo hlavně o podporu novějších verzí Androidu, kterou vlastně oni si sami přidali. Teoreticky je to teda jejich nějaká konkurenční výhoda. Bohužel není to otevřené řešení a ani vlastně ona nespolupracuje třeba na Unboxu nebo na nějakých otevřených projektech pro emulaci a pouštění Androidových aplikací. Takže kdo ví, jak to dopadne. Tady ještě nějaké krátké bilancování a porovnávání, jak jsem slíbil už v anotaci přednášky, co se vlastně za těch 10 let stalo z pohledu operačního systému a nějakých jeho vnitřností. První a jediné zařízení z Battery FS, které Jola vydala, byla první Jola 1. Tehdejší verze Battery FS a nasazení na malé 16-gigové úložiště v telefonu se velmi neosvědčilo, vzhledem k tomu, jak Battery FS alokuje úložiště. Od hnedka dalšího zařízení Jola C, které vyšlo po zařízení Jola 1, už se používá X4 na LVM a tento layout tam byl dodnes. Byly přidány funkce pravděpodobně hlavně pro firmní zákazníky, takže třeba nějaký sandboxing, VPNka. Bylo přidáno podpora pro NFC párování. Na zařízeních od Sony, které mají OLED displeje, je možné používat i právě tu low power obrazovku, to znamená na vypnutém zařízení můžete vidět datum, notifikace, nabití baterie, takovéto věci. A byla přidána v betě podpora pro voice over LTE, což v některých státech je zásadní nutnost, kde už třeba běží už jenom 4G sítě, kde pokud nemáte Volte podporu, je možné, že si nezavoláte. A byly přidány nové architektury, x86 tam bohužel v zásadě jenom kvůli Jola tabletu, to další budoucnost nemělo. A právě ta nová zařízení od Sony, možná nějaká to korporátní zařízení taky, jsou už 64-bitový ARM. Původní Sailfish OS byl 32-bitový ARM Hardfold, myslím. Vlastně tak podpora pro Android aplikace v tomto systému. Začínalo se na nějaké verzi Androidu 4.1, nejvíc podporovaná verze Androidu, nebo API Androidu je právě Android 11 na nejnovějších Xperiích podporovaných. Bohužel mnoho věcí se nepodařilo vyřešit. Některé verze knihoven se například z licenčních důvodů jsou zasekla na prastarých verzích. Pokud víte, která verze QT je v tuto chvíli nejnovější, nebo která se běžně vyskytuje jako stabilní verze v Linuxových distribucích, tak toto je opravdu prastaré. A hodně je to taková velká koule na noze aplikačních vývojářů v zásadě. Když Sailfish začínal, do značné míry se držely ty knihovny normálních verzí. Do chvíli je to v zásadě o tom, že vyvíjíte aplikaci přímo pro tento operační systém. Nějaká kompatibilita a multiplatformnost u aplikací přestává být proveditelná minimálně na úrovni uživatelského rozhraní.
jak jsem zmínil už dřív, minimálně pro oficiální repozitáře, velmi restriktivní množství povolených knihoven, které velmi limituje, co aplikace reálně mohou dělat a komplikuje jejich vývoj. I Android emulace není dokonalá. Tím, že je to vlastně nějaký sandbox, tak není možné se například z Androidových aplikací připojit na, přímo přes Bluetooth a Wi-Fi s hardwarem. Takže různé fitness trackery, různá zařízení, které mají obslužené aplikace na Androidu a vyžadují low-level komunikaci s připojenými zařízeními, prostě nefungují. A samozřejmě, a podobně jako různé alternativní Androidi distribuce, jsou tu problémy s averzi Androidu k rootnutým telefonům nebo k neoficiálním distribucím. A stejně tak dostupnost by default, nedostupnost Google Play Services, a to už je zase na jinou přednášku. Ještě krátce k tomu, jaká je, nebo jestli je nějaká budoucnost právě operačního systému Selfish OS. Připravil jsem si tady tři možné scénáře. První možný scénář, v tuto chvíli bohužel celkem i pravděpodobný, je, že právě jako ztráta ruského trhu a toto rozhodnutí možná i v retrospektivě způsobí finální kolaps firmy. To způsobí pravděpodobně, že když ta firma už nebude existovat, že žádné další telefony nebudou oficiálně podporovány. A bohužel Selfish OS není plně open source projekt, má řadu komponent, ke kterým nejsou k dispozici zdrojové kódy. Takže jakkoliv je komunita kolem Selfish OS i přes všechny tyto události dodnes poměrně živá a relativně schopná i různých portů na nová zařízení, je otázkou, jestli je schopná utáhnout to dál ve chvíli, kdy by to vlastně znamenalo přepis velké části systému, protože za předpokladu, že firma půjde do konkurzu nebo do něčeho podobného, těm zdrojákům se nikdo nedostane. A je otázka, jestli komunita má dostatek kapacity na to, aby to táhla nějak dál a vytvořila se Selfish OS nějaký otevřený operační systém. A pak tu je varianta, že se to nějak zase podaří pořešit jako u předchozích krizí. A to by předpokládalo nějaké nové investory a nějaký nový trh. A předpoklad je, že vývoj bude stejný jak doteď. Žádné zajímavé nové, příliš mnoho nových funkcí, příliš mnoho nového hardwaru, ale firma existuje, Selfish existuje, podporován firmou, komunita funguje dál. A pak tu mám nějaký velmi teoretický pozitivní scénář, kdyby to šlo fakt jako hodně dobře, ale to je asi opravdu dost nepravděpodobné. A to by bylo vše. Máme asi 2 nebo 3 minuty na dotazy, pokud nějaké jsou. Pokud nejsou, tak děkuji za pozornost. Můžete se se mnou potkat dole u mobilního stánku a děkuji. Říkejte. Nevím, to je asi v rámci, v tuto chvíli předpokládám, že se snaží získat jakékoliv finance odkudkoliv. Nesledal jsem to až tak do detailu, ale mám pocit, že byly různé jako regionální nějaké granty v minulosti. Byla to věc, kterou lidé z komunity navrhovali jako možnost, jak vyřešit tuto současnou krizi, ale není vůbec vlastně vidět do těch různých majetkových vztahů a i ten tým té Joli se dost za ty roky změnil. Jako hodně lidí už dřív odešlo do jiných firm. A je tam nějaké skalní jádro v tuto chvíli, které otázka, jestli to ještě dokáže nějak utáhnout dál a podat to tak, jak by bylo potřeba právě pro nějakou takovou tu dotaci. Evropská unie nebude investovat do ruské firmy. Teď už není jako ruská, že jo? Tak je to finská firma, co se vezla na ruských penězích, tak bych to definoval, no. Obecně komunita dlouhodobě kritizuje právě uzavřenost některých těch systémů, kde nikdo nikdy nevěděl pořádně, že by to jako mělo nějaký benefit pro ně. A v tuto chvíli opravdu v kombinaci právě s tou, řekněme, ruskou stopou, to je jako špatná kombinace mít tam uzavřené komponenty. Takže asi tak. Možná poslední přednáška o Selfish OS na OpenAltu. Doufujeme, že ne. Uvidíme, jak to dopadne. Takže to bylo asi vše. Děkuji za pozornost a
možná příště na shledanou. Díky.